Čau a vítejte u dalšího dílu ze hry Soviet Republic. Dneska nebudeme zhrát tvůj ne továriš, dneska se totiž přiblížíme k západu, k našim sousedům. No a budeme si říkat čau asi, možná dáme jiný intro, dáme tam nějakou hymnu třeba americkou, já ještě nevím. Ne, a ty tady přemýšlím, už jsem se z nejhoršího jsem se dostal, posledně jsme se loučili, tak to vypadalo celkem všelijak. Ale teď je dobrá zpráva, já přemýšlím, já totiž chci dotýnout, dostaneme se k tomu. Popíšeme si, co se tady událo nového a co se tady nového udá teprve ještě, ale... Takže tady cementárna, jasná věc, běží na plný obrátky, je tam 5 pracovníků, jakoby není kam exportovat, tady chápu. Tady, co je důležitý, tady se nám brutálně plní ty betonový panely. Jo, máme jich 509 z 508, takže máme absolutně přeplněnou kapacitu, takže vlastně naší nutností a povinností je dneska za těch 450 tisíc je prostě chtě nechtě vyvážet. Já jsem teda chtěl tu cestu postavit jakoby z vlastních zdrojů, ale jak můžete vidět, zadal jsem to odsaď a zatím jsem se dostal semhle. Ale ono to má víc důvodů, já jsem totiž odposledně, počkej, já to teda dám takhle. Ty autobusy bych řekl, že tomu hodně pomohly, jo, co jsme posledně tady, jak jsem tady sám vytvářel. Já jsem tady teda ještě postavil jakoby nějaký paneláky, z kterých jsem přestěhoval lidi z okolních vesnic. Což mi hodně pomohlo, protože už mi jakoby ne že zkomírala ta ekonomika, ale těch lidí bylo opravdu málo, jo. Teď už přece mi vidět, že třeba tady mám 32, tady mám 45, takže tady se třeba dělá, by se dalo říct, tady plníme plán na 105%, což je úplně brutál. Ale udělalo to hlavně to, že jsem si teda tady pozval, stavím teda tady ještě paneláky, který jsem nemám obydlen, mám tady dva lidi, tady plánu ještě dneska přestěhovat, tady stavím ještě jeden. Tady stavím cestu a zastávku, opět všechno z vlastních zdrojů, jde to teda hrozně pomalu. Ale jako nějakým způsobem to teda jde. Oni to mají kolikrát tak špatně rozdělený, ale tak jako říkám, funguje to víceméně, takže do těch paneláků já dostanu nějaký lidi. A co se týče teda, tak tady jsem dal hodně vzdělaných lidí. Je tu 75, dal jsem je teda, ať pracujou v té univerzitě. To dám ještě potom těmhle, s tím jsem taky chci nějaký, jakoby hodně inteligentní. Ale moc profesorů tu nemám, jako mám tu vždycky tak jednoho, což se mi zdá jako docela divný, protože tady jsem dal taky a dělají v technické univerzitě, kam dojdou, jo, což není problém, protože když dáme technickou univerzitu, tak kdyby někdo chtěl říct, že tam nedojdou, tak 217 metrů krásně dojdou. A mám tady přitom vzdělaných lidí jakoby 38, což si myslím, že je dost taky. Plus tady těch vlastně 12 nebo kolik, 50 vzdělaných lidí a dělají mi tady 3 jakoby, což nechápu moc dobře, proč se tak děje. Jinak teda vyrábím ten, no zkoumám ten strojírenský průmysl na základě té technické budovy, co jsme si postavili. Teď tam šlo hodně lidí a to bylo většinou studenti určitě. Jinak co se mi zase naopak povedlo je tady dostat hodně učitelů. Byť je tam furt málo žáků, no tady to bylo vlastně dobrý vždycky, ale tady se mi to povedlo pěkně, tady už teda chodí 8, s tím jsme měli hodně problém, to bylo zase tím, že jsem hodně lidí tady vzdělaných, tady je 6, dělal jsem, ať teda dělají v Lešči škola, a tady v tom je dokonce 30 a taky jsem dal, ať dělají v té škole, jo. A tak myslím si, a celkově to pomohlo, jo, protože i v té fabrice dělá zase víc lidí, teď tady už je 81, zrovna není moc, ale jo, jakoby určitě ty lidi jsou fakt důležitý a je důležitý jich mít hodně, protože když se aktuálně podíváme, ještě koho by třeba zajímalo, že už máme přece rok 66 za chvíli bude, takže koho by celkově zajímala statistika obyvatel, tak máme nějakých 3900 nevzdělaných lidí, což mi přijde jako docela dost, ale zase 10 000 základním a 558 s klasickým vzděláním vysokoškolským. Myslím si, že jsem měl míň, tady bych měl asi zapracovat na nějakém vzdělání, ale to podle mě zahrnuje ty vesničky okolo. Jo, jinak teda ty obyvatele furt nějak rostou, myslím si, že jsme začínali na 10 tisících v tom roce 1960, nejsem si úplně jist. No, nebudeme to protahovat, dnešní plán je teda takový, město nechá městem zatím, tady teda co se dostaví, tady na to teda trošku jako apelů, aby si přichvátli, ale nechám to, snad si s tím poradí, aspoň tu dostávku, tady tu cestu už potom asi si dostaneme klidně za svý, potažmo i ten panelák, ale co je důležitý, my musíme teda udělat tu hedvábnou stezku, nebo jak to budeme nazývat. Takže já potřebuji zkusit kamionem vyvážet ty prefabrikované panely a chtěl bych je teda dál na západ, no. Což mě teda jako docela štve, že budu muset teď teda sáhnout hodně hluboko do kapsy. No, protože já jsem zkoušel i cestní spojení odsaď, jo. To je zbytečně zdlouhavý, tady je to klikatý a jezdil bych to 200 let, to nechci. Takže jsem se rozhodl vynaložit úsilí postavit vlastní. Tady bude první překážka, ale tuhle jakmile zdoláme, tak se dostaneme přes tuhle kotlinu v pohodě úplně. A tady už to napojíme, to znamená tady jsme dobrý, já se potřebuji dostat tunelem nebo nějakou věcí,
přes tohleto, a teď to je otázka, ale co mě tam, já už jsem to jakoby trošku zkoušel, ale moc mě to tam jako nechtělo pustit, no. Já už to stavím, jsem dobrý borec. No, protože ten tunel bude asi neskutečně drahý. A hlavně mi furt jako nejde ani kvěčkem. Jako jednou už se mi povede, to je pravda, ale... A tady by třeba šel. Tady by třeba šel, ale to je mi... Já bych ho potřeboval tady. 315 tisíc, to neutáhnem prostě, to je nemyslitelné, to je nemyslitelné za tyhle ty okolnosti, až tam postavíme dřevěný most. No, 28 tisíc, to je úplně o ničem jiným. To si dokážu představit, že i postavím. Dobrý, ale to nebude tak nakonec náročný, kde je to? Tady. Když to bude někde tady. No, už jsem to tu viděl, že to šlo. 320 tisíc mi ještě zbylo, no tak říkám, že jsem to postavit z vlastních zdrojů. Nevím, proč se mi to takhle odkliklo, ale to je jedno, já musím něco postavit, je to klíčový, je to poslední větší investice a... ...62 tisíc už je dost. To bylo zkrátit třeba na těch 40. OK. No já si myslím, že z toho nejhorší, abychom teď měli být venku. Ale ještě asi nejsme. Počkej, já ještě napojím most. Za 2 litry. Tak, to by bylo. Teď já potřebuji najít, kde jsem to říkal, že to napojíme. Až to bude furt ještě peněz, Já potřebuji nejnižší terén a ten mi přijde, že je tady. Infrastruktura v cestě, dobře. Teď ještě otázka, že jo, jak to zase zvládnou benzínky, no to je... Chtěl jsem z vlastních zdrojů, ale to bychom tady byli opravdu dlouho. No to jsem měl táhnout tady vejš, ale to je jedno. Mám 250 tisíc, to furt jde, ale ty cesty jsou fakt drahý, no ale já už to tady prostě nemůžu z těch našich zdrojů. Takhle plácat, no. No tak zase vystydneme, tady by teda měla být ta naše to naše snažení. No ten dřevěný moc zaplať pánbu to přemostí a ono to půjde, teď je otázka kam oni dojedou, jo. A já si myslím, že to není zas tak daleko, že tady jsme to zkrátili, touhletou cestou to zkrátíme jako brutálně. No furt je to dálka, tam budu se ještě někde postavit pumpu, jo, ale... Zase, že jo, elektrika a tak dále. Nic, to neby bylo, já teda počkám, jestli tady oni vůbec budou schopni to aspoň trošku dostavit. Vypadá, že se na tom pracuje. Že tady jsem to dostavil z vlastních zdrojů, prosím pěkně, jo. Ale trvalo mi to takových půl roku, asi nám to trvalo, soudruzi. Říkám, jde mi hlavně o ty prvé, a musíme tady udělat, já jsem se tomu bránil, ale tady teda uděláme další městečko, nějaký obchody a takový. Jo, protože tady přece to chce, to jsem zjistil, já jsem tady přestěhoval nějaký lidi, ale oni mi furt přece utíkají, co se ani nedivím. Protože tady fakt není opravdu nic ničeho. Tak. Nevím, jestli jsem tady udělal vyložený studentský autobus, ale myslím si, že jsem jich tady udělal dost. Nechám to zatím, podívám se, jak to vypadá tady. Hele, ten už mi jede prodávat kolik? 38 tisíc, což to by šlo.
Tady ten na... Ten už má 150 zase, takže to je taky v klidu. A co se týče masa, tak to prostě ještě jaký dojde. Dobrý, já to opoženu. No stres, no stres. Necháme dostavit ty cesty. Tady teda co, jak to vypadá? Něco se tu děje, ten kres, ten štěrk. Benzínky, no ty benzínky, no. No jako, že by se tady dělalo, hoši. Tam jde přijat toho stávka. Cestné spojení neexistuje. Tady se taky jede. Cestujeme tam ty lidi, ale já to prostě postavím. Já se s tím nebudu mazat. Myslím si, že jsem docela na to ekonomicky zase dobře, že si můžu dovolit to trošku rozčísnout. A tak ten bakřík jede dobře teď, ale... Teď se na to dopostavím. Mezitím oni postaví tohle, dopostaví mi tohle. Tak, tenhle to tady to snad dopostaví oni sami, když ta stávka není průjezdná, to pro mě teď není důležitý. Tak důležité je pro mě, aby se dostali tak. My tady přestěhujeme co nejvíc vysokoškoláků ze zbylého světa. Já se to pauznu, až bude trošku vidět. Takže tady ten barák je prázdný, nebo už tu jsou 4 lidi, dobře. Tady už jsou 2 a tady to je taky prázdný. Takže tady přestěhujeme co nejvíc dělanců. Dáme je makat na tu technickou univerzitu. Dáme teda autobusy, posílíme sem ještě autobusy. A vrhneme se na tu zlatou stezku, ale to udělám všechno v timelapsu, protože to by bylo zase na strašně díl, takže já jdu stěhovat zaměstnance. Už to mi zabere spoustu času. Ono je dobrý si je dát, jsem zjistil jaký triček, ono to ve vesnicích nejsou logicky, že jo, což to by tam dělali, ale tady není, já to vždycky takhle projedu, protože já už do těch měst zasahovalo, přece co si budem povídám, oni se tam moc už taky nerodí, ale hele, tady je jeden, tak dáme si tak na lištu. Tady je třítov, nějaký větší město. Chce to projezt důkladně, ty mě stal 4, to beru, 0, 7, to je úplně luxusní úlovek. Když půjdete nuceně přestěhovat, tam jsem to probral, to město, kdyby někdo chtěl na mě křičet. Tak, teď to chci pustit, ale bojím se, aby mi to nezasloumalo s rublíkama, protože jsem tam hodně věcí postavil, ale koukám, že vlak se 150 tisíce, 170 tisíci překročil kritickou hranici a už se blíží k Padonínu, čili tady už se nebojím, že bychom to neutáhli finančně, takže já to jdu pustit, nicméně jdeme si teda říct, kromě toho, že jsem nastěhoval ty lidi, zkusím tady, ukážeme si, všechno si ukážeme, nebojte se nic, kde jsem tady sem. Tak, kromě toho, že teda jsem tady nastavil ty lidi, dal jsem tady 35 vysokoškolských vzdělanců, dal jsem všechny a dělají na technické univerzitě teda, takže bychom tady měli mít spoustu profesorů, nicméně máme tady furt jenom 4, nevím. Ale postavil jsem jim teda ihrisko nový, jo, máme tady sice takhle dvě vedle sebe, ale máme tady dvě nový ihriska, kde můžou hrát, trávit volný čas, mám tady krčmu, postavil jsem teda obchody dva, další panelák. Takže s něčím, ten je samozřejmě prázdný, do toho ty obyvatele. Tady jsem nastěhoval 75 lidí, 4 vzdělaný, ty si můžou vybrat. Tady máme teda i 17 vzdělaných, ty by měli být všechny dělat na technické univerzitě. Tady je to 24 těch normálních, takže pracovních lidí máme ještě dost, ale co se mi líbí, že tady je teda 27, to není úplně extra, ale teď jsme to vytěžili.
tady teda nějaký maso, jo, jakoby ten příjem generujeme, ale chci dodělat tu zlatou stezku, takže já to pustím, ono mi to zacloumá, tady se kolem nedějí. Tady jsme dosáhli jako počtu luxusního díky těch změně autobusů. Tady jsem 87 pracovníků, nikdy neměl v tom potravinářském závodu, nikdy absolutně no. Takže to je opravdu jaká premiéra, no nic, já to pustím, teď to přece něco malinko rozhodí. Tak, tady budeme teda samozřejmě ten alkohol zatím všechno, než se to ustálí, tak jako já můžu rozhazovat, já si to můžu dovolit, takže je to v pohodě, jo. Nemusím se tady stresovat, tady ten automatický nákup jasný, beru. Tak, jsem na stěhu další pracovní sílu, hru se mi dají první autobus. Takže by se jim snad tady mohlo. Tady máme hele, počet pracujících krásně, super, super. No, profesoři už nám tu taky stoupili, takže studenti čekající na profesorů. Jo, bez elektřiny, moment, já jsem tam něco asi nedodělal. Aj, karamba, já vím, já jsem tady jasný, já tady přehodil tenhle stěn, no to je vždycky, na to člověk zapomene. To kontrolovat, to hlídat, počkej. Tak, tady už snad budeme něco vzdělávat, více či méně. Snad ta technická univerzita už přece trošku pofrčí. Tak, dobrý, to bychom teda měli podchycený. Já teda počkám, až se, o, tady máme nějakou zase autobusovou kolonu. Neobývané, což to je v pořádku, to je v pořádku. No, ať oni si můžou teda dojít aspoň někam do ty krčmy a tak, ať neříkají, že nemají zábavu a tady ty věci. Cože, ty si nemůžeš získat jídlo? Tomu nevěřím. Já jsem, že ne. My nemáme východ z té strany. No, to je jedno, tady to bude stejný čas pro... Protože tady jsou vlastně, to jsou dva obchody, pak tady máme obchod a tady máme další dva obchody, takže ono je to tak nějak v pohodě na tom na středu, na levo a na pravo, takže tato město vůbec celkově se rozrostlo. Pojďte se, co jsem tady vystavil za komunistický aglomerát, ty brďo. Tady tu pobřežní silnici krásně udržují, tady to ještě vysázím těma topolama, to je všechno jasné, tady to jako celkově se s tím ještě určitě potom v ofu někdy vyhraju. Ale co já jsem chtěl, 220 tisíc, já jsem se chtěl teď vrhnout na naši hedvábnou stezku. Nebo jak to budeme nazývat, to už si nazývejte jak chcete. Takže ono už to zas tak drahý být taky nemůže. To tisíc ještě utratím v pohodě. Já začnu tady odseč. Stále to jede, ale stezka vypadá, že bude dokonalá, tady navíc se pojede docela rychle, takže nestavím tady žádný šmé. Je ta cesta tady. Tak to potřeba vést někudy. Tu tady. No nebudu blbnout, no i když teď už mi zbývá jenom kousek, tak já bych mohl tu prašnou, nebo se to udělat. To se mi to stálo fakt hodně, ale tahle cesta už by nás mohla konečně spojit se západem a víceméně být ku prospěchu, protože tady by nám opravdu kousíček spojit, počkej, to mi neříkej, že to nespojíme tou prašnou aspoň, 122 000 dozor, teď ještě asi něco generujeme, asi maso, co pokládám, kde je ta cesta tady. Tady by byl dobrý ten dřevěný most, no, ale
ne? Tak. Alibaba 7 loupežníků. Cestné spojení vyrobené. To znamená, my teď okamžitě a střelbitě, kde to je, počkej, není to ještě. Ježiši, tady se s tím flákají, podívejte se, za rubli jsem postavil celou štreku, aby se mi tady matláte s takovýmhle kousíčkem. No, my teď musíme vyslat jednoho průzkumníka. To je hrozný. Ale tak ono to pofrčí. My teď musíme vyslat jednoho průzkumníka. Otočit, protože teď se fakt bojím, že bychom přece mohli mít nedostatek trošku. Ty jsi tamhle ještě ani nepřijel, kde je borec? No, ten teprve jde naložit, no teď jsme s tím zamávali, ale mám to nejdůležitější, co jsem potřeboval. No tady, auto se bojím plně koupit teď. Mám nějaký v depu, mám prd v depu. Takže kolik uveze by mě zajímalo nějaký ten dumper, třeba to je krytá korba a toto veze ne, vozí to. To sklápěč tady už to vidím. Ne, ten taky ne, počkej, tak co to vozí? Krytá korba? Ne. Klasické auto, sklápěč to taky neveze, ne? Prefabrikované panely, ne? Co jste, valník. Tak, a já bych potřeboval 7 tuny z 3. To je třeba ten nejdražší, 5600 stůl, tenhle. To je na dřevo, ten je pěkný. To je ten nový, ten vlastně přišel nedávno, a tady 7 tuny, 8 tun, hele. Tak asi tyhle, no. Já jen tak vemu jeden. Jen tak zlehka, to nás nezabije. Dáme mu, ať odsaď. Počkej, se s vámi zvědavej. Počkáme, jestli se rozejdu. Uhasil jsem požár, ani jsem si nevšiml, že nějaký někde byl, tak se na něj podíváme, kde jsme měli požár. Oh! Zrovna tady takhle. Tak počkej, já mu naložím, ať on teda jede semhle. Tady naloží v panely. 100%. A prosím pěkně, odvez mi je. No je to dálka, já jsem zvedej hlavně jak na tom bude s tou naftou, že jo, to je pro mě jakoby klíčový, počkej, kde je ten, tam je jakýkoliv špatná cesta. Takže jo. Tak, a odvez to sem, a tady to bylož. To má něco označovat, no, tak vidíš, tak. Tak, to jsme, já mu to nezadal, že jo, ne. Tady teprve. Tak, on zmizel, ale to nic neznamená, já se portnu k němu. No tady to jsem to zkrátil nechutně, byť teda ta finanční stránka byla obrovská, ale můžu se na to napojit další města, mám takovou klíčovou páteř, co jsem tak nějak potřeboval, počkej, já si ho vysledu, toho borca. Je tu, ten tu je úplně v klidu.
Vysleduj si toho borca. Tady. Podíváme se na jeho trasu, zrychleně. Takže mi jde o ten benzín, musíme sledovat benzín, kontrolku benzínu. Než vyšleme celou flotilu, aby jsme věděli, když tak eventuálně postavit benzínku a podchytit situaci. Proč si třeba teď nedojede na tanko, když tam má benzínku? Tomu já třeba nerozumím, ale budíš. Po těch dřevěných mostech se jede pomalu, koukám na to. Hodně pomalu se po nich jede. První doláče přijdou, první doláče. Tak, $500 a co se týče teda té nafty, tak je to přesně akorát, abych tady postavil někde na hranicích benzínku, aby oni si načerpali. Jako 500 první naše doláče, 500 doláčů není úplně tolik. Ta cesta je teda krklomná, trvá to téměř 2 dny. Nicméně, už se sem dá dostat a když bych vyslal flotilu 10 traků, tak jako 5000 na otočku. Jako tak za chvíli zase nějak, jako myslím si, že by se na tom trošku, jo, aby jsme měli trošku se generovat ten příjem. Samozřejmě je to jenom klíčová kostra, jo, je to těžko se to, ale typ těch panelů aspoň budeme zbavovat. Já si myslím, že to není špatný nápad, zároveň se nám bude generovat nějaký příjem. Co se týče teda západu. Ale ta cesta teda nás vyšlo asi spoustu peněz. Nic nebudu tyhle město, protože to stejně chci ukončit, to jsme viděli, to bylo podle mě to podle mě to nejdůležitější, ale. Takže uvidíme dál, určitě budu rád za palec, za podpoření téhle série, téhle epizody naší a budu se těšit zase u dalšího pokračování. Mějte se do té doby hezky a ahoj.